Jeden balíček cigaret denně vypadá nevinně, ale celková částka za měsíc a za rok už může být šokující. Máte to spočítané? Luky, kolik stojí krabička cigaret? 144. Tak, pokud kouříte krabičku denně, tak 144 korun krát 30 je celkem 4320 korun měsíčně. A to je přes 52 000 ročně. A teď si to zkuste spočítat sami na sobě. Kolik vás tyto neřesti měsíčně stojí? A ročně? Celkem by mě to zajímalo. Napište mi to do komentářů pod videem.